to je další zápis do mého těhotenského deníčku. V minulém díle jste se mohli dozvědět, že stále zvracím. Teď už jsem ve 26. týdnu těhotenství. Na kontrole jsem byla 17.7. a miminko váží už 869 gramů a je asi velký 30 cm a více. Chtěla bych vám říct, čemu ještě nemůžu teda stále uvěřit, i když už je to realita. Tak první věc byla moje svatba, která byla 21. září 2019. Je to ve smyslu, že uvěřit jako v plusovým, protože i mě se splnil sen, když jsem byla malá, tak jsem vždycky se chtěla vdávat. A to, že se mě to splnilo, nebo že se mě plní mý sny, tak tomu se prostě nedá věřit, což je úplně skvělý. Druhá věc je těhotenství. Samozřejmě, že vím, že jsem těhotná, ale to, že prostě se to zrovna stalo a že se to právě probíhá, to je prostě ten nejkrásnější zážitek, který si může třeba každá žena. To, že se to učíte ve škole, nebo to vidíte v okolí, že někdo je těhotný, tak to tak neprožíváte. Ale když jste to vy, tak je to něco, čemu prostě se nedá jen tak uvěřit, jako vím, že jsem těhotná, chodím na kontroly, cítím pohyby, mám ty nevolnosti raní, i když už jsem ve 26. týdnu těhotenství. Ale je to něco prostě nového, co zažíváte každý den. A pořád jako musíte se jako štípnout, jo, nezdá se mi to, je to opravdu realita, ale krásná realita. Mně se úplně převrátil život o 180 stupňů a je to něco krásného, co člověk může prožít. Protože musíte už dbát nejen na sebe, ale na to malinkaté, co máte pod srdcem. Jako opravdu, opravdu jako pod srdcem máte, protože všechno, co sdílíte, sdílíte s ním. Jo, všechno máte propojené, jo, díky pupeční šňůře, tak je to tak krásné, proto tomu pořád nemůžu věřit, protože je to něco tak neuvěřitelného, krásného, co člověk může prožívat, protože vás roste nový život. No a minulý týden, abych to teda ukončila, protože to bych o tom mohla mluvit neustále, jak jsem nadšená a tak, minulé pondělí jsem absolvovala zátěžový test na cukrovku, na těhotenskou cukrovku a to probíhalo tak, že 7 hodin už jsem musela být nemocnicí. Nalačno, což mi dřív nedělalo problém, ale teď jak mám ty nevolnosti, což mám stále, tak mi to dalo problém, protože jsem se ráno vyzvracela. Mohla jsem se maximálně napít, jenomže to, co jsem vypila, jako vodu nebo neslazený čaj, tak jsem se vyzvracela. A bylo mě celou dobu jako špatně. Naštěstí nás tam bylo, byli jsme tam tři, takže to podle mě, i když to trvalo ty 3 hodiny, tak to probíhalo poměrně rychle z mýho pohledu, protože nás tam nebyla celá čekárna, jak dříve bývalo, že byla celá čekárna. Ale asi jelikož je teďka ta doba, kdy je omezený počet lidí, zvláště v nemocnicích, tak jsme tam byli naštěstí 3 a bylo to tak, že nejdřív nás pišli do prstu, pak jsme dostali 75% glukózu na vypití, což bylo asi 250 ml kelímek. A to nebylo nic příjemného, ale museli jsme to do 5 minut vypít. Jestli jste zvyklá na sladké, tak to pro vás bude velice těžké.
Protože i když třeba lidi tedy normální sladké nebo jsou zvyklí přijímat takhle sladké věci, tak tohle bylo až moc. To je tím stejný samotný cukr. Ale člověk to musel vypít, musel to vypít, aspoň mě to pocitově zasytilo. Tak potom, co jsme to viděli, tak hodina trvala, než nám hodina uběhla a po té hodině nám sebrali z žíly krev. No a za další hodinu nám sebrali krev znova. No a pak jsme mohli jít, ale já jsem potřebovala kvůli kontrole dostat prostě papír, že jsem tam byla, já jsem si počkala na výsledky. A tak vám můžu teda říct, jestli mám nebo nemám cukrovku. Takže jste připraveni? Já vám to řeknu. Nemám cukrovku. No a další vyšetření, co mě čeká, tak bude v 30. týdnu. A to bude až v polovině srpna, tak to budeme samozřejmě dál natáčet. Takže další pondělí se těším na u dalšího videa. Můžete mě odebírat tady na YouTube, nebo na Instagramu, či na Facebooku, nebo také na Twitteru. Takže zatím čau a další pondělí.